Tak to bylo pravidelné časové znamení a pojďme se nyní podívat, jak to vypadá venku. No, zdá se, že dnes bude obzvláště pěkný den. Slunce svítí, ptáci zpívají a na obloze není vidno jediného mráčku. Vám, kdo jste si zapnuli naše ranní vysílání právě teď, přeji příjemné a ničím nerušené ráno a šťastný vstup do nového dne. No, třeba právě pro vás bude ten dnešní den osudný a potkáte ženu svých snů. A nebo si aspoň dáte něco dobrého k jídlu jako já? Kdo ví? No, ale nechme rozjímání a dejme si další písničku.